No, co jsem se dovolil posadit, je silniční závodní motocykl ČZ 420-860. Ten náš kousek je z roku 1972 a na závodních tratích se objevoval, jestli to říkám správně, už v roce 1969. Je to motocykl, řekl bych, na tu dobu velmi pokrokové konstrukce, čtyřdobý čtyřválec, s duchem chlazený, dvě vačky v hlavě. Má poměrně zvláštní uspořádání válců motoru, jak jsem říkal, je to čtyřválec a je to vlastně dvojité V, ty válce jsou dva dopředu a dva v 90 stupních nahoru. Docílilo se tak poměrně úzké pohonné jednotky, takže ten motocykl má menší čelní plochu, tím pádem menší odpor a dokáže dosáhnout vysokých rychlostí při menším odporu vzduchu, takže nepotřebuje tolik výkonu. Konstruktorem tohoto motocyklu byl inženýr František Pudil, řekl bych jeden z nejschopnějších konstruktérů naší historie. S motocyklem ČZ 4860 jezdil Bohouš Staša a jeho největším úspěchem bylo druhé místo v mistrovství světa při závodě v Brně. Velmi schopný, dobrý motocykl, bohužel neměl příliš štěstí. ČZ závodní motocykly vyvíjela, ale v roce 1972 dostali přípis z nadřízených orgánů, že mají ukončit vývoj silničních závodních motocyklů, veškerou dokumentaci a motocykly předat do javy a ten vývoj ukončit. Nám se podařilo před asi 10 lety tento motocykl získat přímo z továrny do našich sbírek a řekl bych, že to je jeden z nejkrásnějších motocyklů z naší motocyklové historie vůbec.